No. Ahoj, Primo. Teď vám ukážu, jestli to bude dobrý Activia, olej, kakao a citron. Všechno to smíchám do tohohle malého trošku oleje. Citronu. A aby to nebylo až tak moc hnusný, tak kakao. Takže máme. A teď to dáme do asi. Tak, kde jsi utekl, Dominku? Kde jsi utekl? Rychle přijď. Takže musel jsem si dojít pražičku a všechno to smícháme. A chápem. Pěš chápem. Tak, vzniklo z toho tohle. A teď to ochutnáme. Překvapivě je dobrý.